Ahoj všichni, vítáme vás u první epizody našeho podcastu V&V Talks. Já jsem Vanes. Já jsem Verča. A tohle je podcast V&V Talks. Čím bych dneska úplně poprvé začala a o čem bude určitě tahle epizoda, jak vznikl náš podcast, proč se tak jmenujeme a vůbec kdo jsme. A pak na závěr si vlastně řekneme, co od tohle podcastu můžeme vlastně očekávat a tak dále. Tak začátku teda, jak vznikl náš podcast. Tak vlastně Veru, proč sedíme za našima momentálně nemikrofonama, protože mikrofony jsou teprve na cestě, jo, guys, nebojte, budou mikrofony, ale ještě momentálně nemáme. Takže proč nesedíme teďka za mikrofonem, ale před kamerou pouze, je důvod, že já ve škole už mám jakože rozjetý podcast, jako, ale není to takový to, ale napadlo mě, že třeba s Vaneskou by to bylo lepší a bylo by to takový jako více energitější. Proč jsme si tady založili náš podcast, jo? Tak jsme se založili, protože jsme to tak nějak už dlouho chtěli a taky z důvodu, že jsem ho vlastně začala rozjíždět s kámoškou ještě na škole, ale to je takový jakože prostě školní podcast. A není to prostě, že nemůžeš probírat třeba nějaký drby, což ani mě možná ani probírat, možná něco jo, ale... Jakože spíš takový ty oficiální jakože chápeme se taky ty vztahový, nebo ne vztahový, ale vztahový prostě, ne, myslím jako na internetu. Jo. Prostě takový ty jakože kámo, když se něco jako najde prostě třeba, tak jako... nějakýho novýho no třeba něco takového prostě, jo, chápeme se. Jo. No, to nevím, jo, to byl takový jakože příklad. Ale hlavně jsme chtěli jako šířit i něco od nás k vám. A něco víc prostě. A něco víc, prostě jsme to chtěli zkusit, jestli se to takhle uchytí a... Asi jo, a hlavně o tomhle tématu mluvíme už strašně dlouho. Přesně. Jako actually mluvíme o tom třeba už jako půl roku, I guess, maybe i díl. Jako fakt už o tom mluvíme strašně dlouho, že bychom chtěli mít určitě jako podcast. Ale taky šlo prostě o to, že úplně jsme neměli prostor, neměli jsme čas, neměli jsme ani jako kde to natočit, vlastně neměli jsme ani jakoby čas se na to my dvě takhle sejít a v podstatě na všem se jakoby domluvit a všechno vyřešit, jak se jmenujeme, jakoby náš Spotify, náš jako Instagram, TikTok, YouTube, momentálně to si všechno jako máme zařízený, tak na to, že jsi prostě nebyl. No a vlastně 3 dny nebo 2 dny dozadu jsem se rozhodla napsat, Verče, já na té pálavě takhle vyvalená s tím batohem, teda nevyvalená s batohem. Tak jsem mi napsala, Veru, co ten podcast, kdy ho prostě natočíme, kdy to jako zrealizujeme. A Verča byla extrémně nadšená, že teda do toho jdeme, takže jsme do toho jako šli. A momentálně tady sedíme, natáčíme první epizodu a jsme za to extrémně rádi, že vlastně jsme se k tomu vlastně v podstatě jakoby, dejme tomu dokopali, i když to není jakoby pravda, protože jsme to chtěli fakt jako točit a hrozně nás jako baví prostě tady tohle, fakt se povídat a nechtěli jsme jako natáčet, bych řekla, úplně videa na YouTube, to úplně jsme jako nechtěli, spíš jsme fakt chtěli ten podcast si takhle prostě sedneme a pokecáme si prostě o tom, budeme o tom prostě normálně mluvit. Ale takže... zase na jednu stranu včera, jak se o tom bavila s těma holkama, tak oni byli, jo, ještě YouTube, dějte si YouTube. Jako my jsme původně nechtěli YouTube, upřímně jsme původně chtěli jenom jakoby zvukový záznamy a prostě to, ale nakonec jsme si řekli, že bychom to chtěli i jakoby posunout na YouTube, protože pro někoho to může být přece jenom jakože lepší třeba, že ty radši sleduje ty jako podcasty a takhle. Takže máme i YouTube, máme YouTube, máme Instagram, máme TikTok, Spotify vlastně, všechno budete mít napsaný jako naše sociální sítě, tak všechno budete mít prostě napsaný v popisku. Všechno, kde si nás můžete najít, nás můžete sledovat a takhle. To je asi takhle. Takhle asi vznikl náš jako podcast, no. Tak jdeme k dalšímu tématu. Tak a teďka bych asi začala téma, jak jsme se vlastně poznali, nebo vůbec kdo my dvě jsme a jak teda jsme se poznali, jak jsme se stali takhle dobrýma kamarádkama. Pamatuješ si vůbec náš první jakoby moment, nebo jakože první venek, kdy jsme se poznali? Já nevím, já jsem asi špatná kámoška, ale já si to nepamatuju, sorry lidi, jako fakt ne, promiňvaný, ale určitě to muselo být někdy s našima partama prostě, protože mám vlastně společnou kámošku, Ilonku, tím tady zdravíme Ilí. No a ta nás asi nějak tak jako spojila do určitě, jako já si to pamatuju docela dobře, protože já se nějak myslím, že dojeli na kole s klukama. A v podstatě jste tady byli a Ilča mě jako vytáhla ven, že hej, mám tady kámošky, přijeď, no přijdi. Já jsem přišla. Takže jako jsme se prostě jako začali bavit. Postupem času jsem začala vlastně více chodit jakoby na zábavy, nebo spíš vlastně Ilča mě dotáhla sama na zábavu.
Pamatuješ si naši první zábavu? Jo, asi Dačice, rohony, kámo. Jo, rohony, jo, tak to jsem měla, no to bylo rohony. To bylo moc pěkný, to už bylo, kámo, 3 roky dozadu. Jo, já si pamatuju tu fotku z té lavičky, jaký tam máš vystavenou v pokoji, to si pamatuju. Jo, jak jsme se fotili na lavičce, jo. No tak to už jako takhle jsme se nějak vlastně začali spolu bavit, jo. To byla úplně jakoby fakt, jakože prostě takhle přes kamarádku a postupem času jsme se vlastně dostali až k tomuhle vlastně našemu fakt dobrému přátelství, musím říct. Takže jako... I bylo jako možná na rozpadnutí. Bylo jako, hodně na rozpadnutí. Jako. No tak když jsme takhle u toho, tak vlastně naše hádka první, pamatuješ? Já se o tom stydím mluvit a bojím mluvit zároveň, protože já upřímně jako to jsem od sebe ani nečekala, jo. Měla to jsme nečekala nikdo, spíš takhle bych to asi řekla. Tak, byl Ilonky maturák a měla jsem i před operací 2 dny, jak kdyby, jo. A já jsem byla trochu v nervu, ale už říkala jsem si, tak jako nebudu pít, prostě Verčo, musíš s Mírou, prostě nebudeš pít. Míra tam nebyla určitě. No, Míra tam nebyl, prostě. Míra tam nebyla, Míra tam v tom opravdu taky nebyla, kámo. Míra tam taky nebyla, takže a taky navíc přijeli jako kamarádi z Moravy a tak, takže zvali jako hodně na ty panáky. A tak jsem se tak jako opila trochu, až jako jsem nevěděla, co dělám a přišla asi za mnou, asi jak Vaneska mi vyprávěla z toho, co jako mi říkala. Jakoby z toho, co mi si, jakoby, ne jako, že já by byla nějak opila, já jsem to maturu jako byla jako střízlivá, ale právě na tom, co já si pamatuju, tak vlastně jsem jednu dobu tančila právě s Ilonky přítelem a hrozně jsme se tomu jako smáli, že tančili jsme a pak jsme jako už odehrála hudba, on nějak, že půjde za Ilonkou vlastně a já, že tam jako zůstanu s ostatníma a Verča přišla a hodila po mně sklenku. Nebo jako stála tam celou dobu. Ale jako hodila po mě sklenku. Ale já to nevím, jako že jo, Valča, jak říkám, promiň, já si řekla Valča po těch 3 dnech, to je... Pak sledujím bráchu, furt si pamatuješ mé jméno. Ne, pamatuju si tvoje jméno, jenže jak jsem byla teďka na té pále, to je jedno, bavíme se úplně o něčem jiným. Takže, že se já právě, že on jich nějak chytl, ne? Ne, to ne. Protože jsme... říkala, že tě jakože vzal, protože tě byla byla mi noha a nějak jako, ale to bylo z prdele, že mě asi vyhodí, víš, jo, jako. aha, jo, takhle. No, to bylo takhle myšlený, ale... A oni mi dali právě podržet ten půl litr, co asi měl Jáša. No, já si to už fakt nepamatuju, prostě jsem měla v ruce půl litra a hodila to po mě, kámo. Ale ona mi prvně řekla, že ty jsou doslova jako, ona mi řekla, že jsou jako pustila. No, a já jsem byla jako, že vyloženě tak dobrý, tak to nemůže být tak vážný, když jsem to jenom pustila. No, ne, ona to pustila. A já jsem to vyloženě. No, asi jako to bylo prostě tím, že jsi nějak jako nevnímala a takhle, no asi to. No pak Verča odjela, nechala si tam jako kabelku, takže zase přijela zpátky. Ne, ale to já jsem říkala, že nikam nejedu, já jsem celou dobu říkala, jako že nechci, nikam nejedu, zůstanu tady, pojedu až s autobusem prostě. No dobře, no tak ona prostě odjela, neměla nic. Sekuriťák našel Ilču, Ilče předal Verči kabelku, kámo, ani nevím mluvit. Ilča volala mě, že hej, je tady jako Verči kabelka a já nevím, co s ní, říkám, dobrý, dej mi, já jako Verču půjdu najít. Teďka se tam dostavili ostatní a řekli mi, že Verča prostě už odjela domů a že ji teda vezou zpátky. No, protože, poslouchejte, já jsem neměla vůbec nic, neměla ty šaty, neměla jsem tu koženku, mobil jsem neměla, kabelku jsem neměla, klíčky jsem měla v té bundě. A my tam pak stojíme před těma vratama, ne? A já nechci domů. A já jsem celou cestu autem brečela, že nechci domů prostě. No fakt super. Pak jsem byla tak jako zřízená. Prostě. No a pak prostě pěkně Verča teda přijela, konečně už jako prostě na místo dění a on už to končilo. A mě strašně chytl, kámo, úplně jako... Kámo, ne, stek mě chytl, protože jsem byla nasraná na něj, byla jsem nasraná na to, že prostě to udělala mi, co mi udělala. Tak jsem šla a vyřvala jsem mi tam, především. Všichni na mě koukali jak na kokota, co tam řve. Já jsem tam vyřvala. Já jsem brečela. Brečela. Mě to nezajímalo, že brečela. A já říkám, neřvi, nebo ti dám důvod, že budeš řvat. Já jsem rozbrečela ještě víc. Se mi tam seřvali. Jak 5letýho haranta, kámo, se mi tam seřvala. Jako hada prostě. No, jako to musím říct. Ne, fakt jako malý děcko, kámo, se mi tam seřvala. Fakt tak říkal. Jako hada. Myslím, že jo, nebo ne? Jako hada, to nevím. Jako hada. Jako haranta, ne, spíš. Ne, haranta. Okay. No haranta je dítě a ty. No. Ale dobře. Ale jako prostě bylo to. Pak se nám přišla nějaká holčina, ta se ti tam začala zastávat.
Jo, podle mě musela znát. Já nevím, jako někdo, nebo jo, myslím si, že jsem, to nějak jsem Protože- zastávala. Ty vole, já jí seřvala taky, jak vypadne, že se do toho nemá kámo co motat, prostě já jsem tam byla fakt jako úplně, jako totálně, jako... Tak, teď ne, tak mluvím já prostě, nebudeš mluvit. Ticho, jak- Ticho budeš Ticho, prostě. vole. No, takže takhle jsme se to, pak jsme se extrémně dlouho nebavili. No a pak vlastně přišel Silvestr, začali jsme se bavit zase spolu a teď Jo, už... ale to jsem se hrozně bála tam jet. Ale jako vem si, že v podstatě už jako jsme spolu od té doby v pohodě. Nestalo se Jo. nic jako jasně, hele, jako jsou takový chvíle, Tak my kdy... jsme byli před tím Silvestrem, ne, už jsme to my spolu měli vyřešit. Jo, už jako nějak tak, my jsme se nějak volali, jak jsme to spolu řešili, Jo. protože jsme neměli čas jako se sejít jako osobně. Jako my jsme s Verčou hodně pro věci, když už se něco mezi námi jako takhle stane, teď to řešit osobně. Jo, ale Nejsme zkoušet to úplně, řešit, nejsme řešit úplně a lidi, kteří by jako se o tom bavili, jak bych to řekla, po zprávách. po zprávách. Jako já to mám radši jako vyřešit fakt osobně z očí do očí, protože mi to prostě přijde jako lepší. Prostě vidíš i to, jak ten člověk, jako, že se tváří u toho, jestli to myslí upřímně. Jo, že jako víte co, přes zprávy a přes mobil řekne cokoliv, jo, jako do očí málo kdo co řekne, jako zalže. No, takže to byla asi naše taková první větší hádka. No a naše oblíbená vzpomínka našeho přátelství, nebo nejvtipnější zážitek, spíš takhle možná. Jako já mám všechny vtipný zážitky s Vaneskou, to nejde, nesmát se vždycky, jako prostě máme takovou srandovní storky. Jako spolu fakt, jako bych řekla, že tvoříme právě to fakt dobrý přátelství, protože jako upřímně z mého názoru, já si myslím, že pravý přátelství je i s hádkama. Není to Jo, prostě to to musí být. přátelství, který je bez hádek, protože i jakoby já skrz Ilonku, protože Ilonka je moje opravdu dobrá kamarádka taky, tak vlastně taky se občas pohádáme, ale vyřešíme to spolu, jo. To je prostě za mě přátelství, že to dokážete spolu vyřešit. To je jako za mě fakt jako top za mě. Jo, to je nejlepší. Takže to ono. No a náš první trip, kámo. To byla ta Ta Praha. Praha, 100% ta Určitě. Praha. S Verčou jsme jeli prosím pěkně do Prahy a ztratili jsme se. Ne, nestratili jsme se, Vaneska se zeptá, a jdeme dobře, a No, já začala zobatovat, protože nám jedeme dobře. Protože nám měl jet vlak, ty vole, za 20 minut nám jde vlak. A my Aby to jsme stihneme, ještě jsme byli na v Vyšehradě jsme se byli podívat, procházeli. jak jsme se jako procházeli a takhle, a my jsme byli jako nakupovat na chodově. A já říkám, Beru, jde nám dobře, jako jedeme dobře, já jsem se jako chtěla ujistit. Jo, ne, nejedeme, tak jsme na IP Pavlova Vila přestoupili. Jako. Na IPáku jsme prostě vylezli a nastoupili na druhou stranu. A to bylo prostě. špatně, prosím pěkně. Pak jsme se tam museli ptat nějaký paní s kočárkem. Kámo, Prostě říkáme, vás asi už jedeme jedeme dobře. Jo, Paní, jo. Pak jsme dobíhali na ten vlak, Verče zjistila, že nemá koupenou správnou jízdenku, Já málo jsem platila dělala 10k, ty Jo, pokutu. o hodinu později. Já jsem to v tom chatu, v tom vlaku googlala úplně jako, že je prej. Kolik budu platit pokuty? 10 000. 10 000. Ježiš, to ani nemám. A naštěstí tam byla ta fakt milá paní Hrozně. průvodčí, jako, nebo jak se to Takže jmenuje, průvodčí. průvodčí. Tak mi řekla, že je tak dobrý, tak si to koupíte teď u mě a tam to vraťte. A byla jako dobře, děkuju vám. Takže v pohodě, 10k se neplatilo a decel. Jako Příroda se ozvala. Takže tohle asi i takhle o nás dvou bych řekla, decel asi. A máme tady otázky. Myslím, že 5 nebo 4 otázky, I guess, nevím, kolik jich tam máme. A budeme vlastně se ptat a bavit se o těch tématech, abyste nás trochu poznali, jakože co máme každá ráda. Jak se nám všechno, Prostě to, jo, takže asi začala bych jako takový hodně jakoby netypickou, spíš takovou jakože nějak úplně nezajímavou větou. Káva nebo čaj? Za mě kafe, Určitě, ale ledový veganský. kafe. Protože teplý kafe nepiju. A je to takový, já nevím, fuj, chutná mi to tak cigareta. Jo, jakože já miluju kafe, já mám ráda ještě matchu teda do toho. Jo, ta je nejlepší. Jako ta je matchu fakt, nejlepší. jo, jako asi fakt matchu milujeme jako v obě hodně, takže matchu 100%. A já za mě teda kafe určitě, no. Kafe. Léto nebo zima? Jako já mám ráda oboje dvoje, protože každý má něco. Jako jasný, no, jako V každý má létě něco. máš ty opalovačky, vodu, prostě máš ten čas víc na ty kamarády, No jasný, než no. v zimě, když jezdíš do školy. No jasný, no, jako to A jako já, no. musíš řešit ještě něco třeba, nevím, okolo, prostě tu školu. No jako jasně řešíš toho víc, no, v té zimě. To je jako pravda. Ale zase to lyžování, mám hrozně ráda lyžování a Jakože já asi 100% radši léto. I když jsem zrzavá lidi, takže jako
kámo sluníčko a já fakt jako nejsme friends úplně, jako bych řekla. Kamarádí, prej. No jako nekamarádíme se úplně, protože z toho důvodu, že já nevím, když vezmu si, že se dokážu spálit hnedka, jo. Jo. To není úplně pro mě dobrý, no. Tak Veru, introvert nebo extrovert? Za mě určitě extrovert, protože já jsem sama extrovert a kdyby měla hledat někoho k sobě jako nějakýho mojí polovičku, nějakýho mýho prostě přítele, tak jsou taky extroverta, nebo aspoň ať je jakože introvert a extrovert to mezi, prostě já nevím, jak se to teďka jmenuje. To je taky úplně nevím, no. Ale no prostě, aby byla sranda, no. Hej, asi same, no. Jakože já jsem 100% extrovert, jako vnímám se tak docela dost. I když mám někdy chvilky, kdy jsem jako introvertní, jakože to asi mám někdy, ale jinak jsem totální extrovert a určitě taky bych k sobě chtěla extroverta, takže jako to za mě 100%. Tak, další otázka, máš nějaký největší strach? Jako řeknu prvně ten banální strach, jako nebo je to strach. Řeknu prvně ten banální strach. Okay, řekni Já mám hrozně velký strach z pavouku, ale jako nehorázně moc. A myslím, že tam trošku řadí taky, jako chrousti a tak. Ale to taky nepříjemný. Je to taky nepříjemný, no, no a strach asi z toho, že budu prostě sama, jakože, nebo že budu prostě skončit někde sama se sebou. Prostě. Jako já mám prostě strach, že nenajdu dokonalýho, nebo ne dokonalýho partnera, ale že nenajdu prostě jakoby tu polovičku sama k sobě a zestárnu sama. Jo. To je můj jako fakt velký strach, jo, jako že nenajdu prostě nikoho, kdo by se ke mně hodil. To asi jako to, že, nebo že budu i nešťastná třeba v manželství, jo že prostě vyberu prostě se třeba partnera, který prostě, jo, nebo že se mě děti budou muset kam ptat, jestli ten týden u mamky nebo u taťky. Jo, to bych taky nechtěla. Jako rozvod nebo manžel, co tě mlátí, to jsou moje strachy, jako fakt, jako že nechci si nikdy najít, jo, proto jsem možná i někdy podle mě náročná na kluky, upřímně. No, to je správně. Prostě ale nechceš prostě se stárnout s člověkem, kterýho nemiluješ, který ti otravuje spíše život, u kterého se musíš pamatovat, u kterého jsou ty děcka. Na schvál si třeba děláte, protože já mám x jako kamarádů, kteří mají rozvedený rodiče a jakoby docela dost z nich je takový to, no co ti maminka dala k Vánocům, MacBook, no tak já ti koupím stolní počítač, co ti maminka dala, nový telefon, tak ti koupím, vole, ještě lepší telefon a předháněj se, jo, jako jo, chápeme se. No, přesně, no. A vím si, že pak ty děcka prostě jsou totálně nevychovaný, jo. Nebo spíš jsou... Stranu, jo, ale třeba nebo zase někteří jsou třeba jako takový pokorní třeba. Jako jasný, no, ale já znám teda upřímně jako z mýho pohledu, jako nebo aspoň lidi, co já znám, jako nemůžu znát všechny, že jo, takhle, tak prostě jako fakt znám lidi, kteří jsou jako do stylu ala bro, jako teď jsem dostal tohle od mámy, jo, tak dostanu od táty tohle a jsem nevychovaný prostě fracek. Kámo, jako promiň, ale to, jo, jako neznají práci a vlastně povolání syn, povolání dcera. Jo, nic moc jako dobrýho. Baby. No, takže jako fakt byl dobrý. A co tě nejvíc rozesměje? Hele, já si myslím, že jako ani ne ty mimy, jak na tom TikToku třeba, jakože třeba spíš ten čas s těma kamarádama, prostě zabiješ nějaký vtip a všichni se smějou a ty se prostě taky směješ. A jsi úplně, jak kdyby se třeba měl u toho i počůrat klidně, jako smíchy. Kámo, jakože já asi jako jsem taky takovýhle ten typ, jakože s partou lidí prostě se ráda bavím, protože mi to prostě přijde jako normální, nebo jakože prostě věci, kdy máme už jako v té naší partě, protože máme jako společnou partu, tak máme jako insane joky. Jo. A přijde mi to prostě něco, co jakoby my dvě prostě máme už zažitý a že prostě když někdo se něco řekne, tak prostě ti to jako i hned dojde, tak ti to jako tak to docela jako ne, prostě. Stůl máme hrozně oblíbený, jejich je hrozně oblíbený. Ale říkal stůl. Všichni se řežou smíchy, jako kdyby se měli protrhnout. A já se tam hroutím prostě, protože je to nemilá zkušenost, ale Stává se. Jako máme i jako samotný, i jako přezdívky bych řekla v té skupině. Já jsem třeba Vágnes, mně se říká Vágnes ve skupině. No, já nevím ani, jak se říká, mě říká, jak se jako my obě čtyři pracujeme, jako bych tak ještě vedla na pravou míru. My totiž pracujeme většina té party totiž na Landštejně. Jo, tam moc dobrá hospoda pod Landštejnem. Takže většina jakoby tady té jako komunity z naší, tak tam pracuje. Takže dost jakoby i věcí vzniká tam a právě tam na mě jako pojmenovali takhle vlastně Vágnes Agnes, jo, říkají mi Vágnes Agnes, jo, a v podstatě už takhle
nikdo jako z té party mi neřekne už Vanes, nebo jako ty mi říkáš Vanesko, Já ti říkám Vanesko. ale jako fakt většina už lidí, i jako z mýho okolí to pochytilo Jo, a fakt mi říkají Vágnes. Ale mě to tak strašně štve jako na jednu stranu, Hele. když přijde nějaká třeba nová holka a místo toho, abych ti říkala třeba jako Vanes, Jo, tak ok, to je Vágnes, prostě. To už mě taky jakože, to už mě trošku jakoby vadí taky, jo, když jakoby je někdo ten novej, tak jako jsem taká, OK, pojď mi říkat Vanes a prostě až jakoby budeš trošku díl v té naší partě, nebo až se trochu budeme díl znát, tak OK, říkej mi Agnes, Vágnes, jo. To mi je upřímně asi jedno, jako jak už mi tam pak člověk časem bude říkat, ale prostě určitě ze začátku bych nechtěla, aby mi ten člověk říkal jako Vágnes. To mě prostě, jako, jo, to asi úplně není pro mě jako něco, co bych jako chtěla, asi to. Ale já přemýšlím nad mojí přezdívkou, jako kuchař, jako u nás. Harmonika, vole. Harmoniku. Ale on už na to zapomněl, už ani neví, jak se jmenuju, takže dobrý. Ale, no, tak mi spíš říká jako Verčis, nebo Veris a takhle, no. Jo, jakože no, jako to asi, no, opravdu, hodně spíš než... No, asi tak bych jako, asi jakože... Harmonika, no, to bylo docela dobrý, jako. Level up, kámo, prostě, jsem povýšila na harmoniku. Ještě ti zase říkat žirafu, vole, to máš komplet. Ale tak žirafu mi taky občas někdo řekne, ale to jo, taky ty debilní přezdívky, no, to je prostě lidi, co tě asi na to řeknu. Kámo, mě říkají kámo Ginger. Ginger. Ale tak Ginger mě z toho hrozně líbí, když někdo někomu řekne. Jo, fakt? Já to slyším každý den. Jako... Já jsem na ní pyšná, to je můj Ginger prostě. Ed Sheeran ještě říkají. Ed Sheeran. To mi říkají lidi z mý školy, když tak zdravím holky. Tak mi říkají ještě Ed Sheeran, nebo jako nevím ještě, jak se mi jako říká, jako to. Mě na škole říkají Veru, no. Je to jako, mě jako Vanes, nebo jakože Vanes nebo Vaneso, no, takhle. Teda tu část téhle epizody o nás a vrhla bych se na to, jak vznikl náš teda podcast. Už jsme to říkali teda na začátku, ale spíš veru, jak vznikl naše jméno VNV Talks. Tak já jsem byla jakože, já jsem si řekla, že tam musí být ty Včka, ale pak co mezi to prostě, tak jsem si řekla VNV. A pak jsem si řekla, že to zní jako dost dobře, ale že to zní jako ano, jako francouzský, oui. Tak jsem si řekla, ty vole, to je dobré jako za insane, insane, ano. Inside joke. No, inside joke ne, jako meaning, jo, zadní mínění prostě, nebo jak... Jo, jakože to má nějaký meaning prostě vzadu, no jasně, chápeme se, to neumím anglicky. Já tě chápu, no, takže tak. A ještě chtěla jsem, aby to prostě obsahovalo něco i z toho našeho jména a to Talks, to k tomu dodávalo. Prostě takový to, že prostě si budeme mezi sebou bavit, prostě to Talks. No a vlastně jsme měli docela dost jako názvu, protože jsme měli úplně jako fakt mega první jakoby úplně název, který fakt už jsme měli vybraný, hrozně se nám líbil, už jsme jakoby už jsme měli udělaný jako banner, měli jsme dělaný fakt všechno, jakože socky, všechno. Mezi námi se to jmenovalo, boom, našla jsem na Spotify, mezi námi už existovalo, říkám, to bylo. Říkám, tak nic, no, tak jdeme znova. Tak tam bylo safe, tak jmenovat. Když jsem ti psala, no. Safe Place jsme měli, to se nám taky hodně líbilo, ale nakonec jsme toho nešli. Pak jsme měli vlastně bez filtru, což jakoby v podstatě tak trošku zůstalo, protože my máme jakoby, jak to mám říct si, my máme prostě jakoby VNV Talks, jakože prostě to, a máme tam Real Conversation a No Filter, v podstatě jakoby... to tam obsahuje prostě. Jo, že prostě chceme se bavit jako bez nějakého filtru a chceme, jasně samozřejmě musíme něco jako filtrovat, aby jsme úplně tady jako neříkali úplně blbosti, to je jedna věc a druhá věc je, aby jsme se i bavili na nějaký trošku úrovni. Jo. To je taky další věc. Aby jsme na sebe toho neřekli až moc, aby nás cizí lidi tolik jako... neznali a zároveň je taky asi o to, aby jsme úplně, nechceme propálit třeba soukromí našich kamarádů, který se chcou udržovat, proto úplně tady asi nebudeme říkat nějaký taky jako story s nima, nebo jo, prostě nechceme úplně říkat něco, co jako, nechcem to prostě nějak propálit, tohle bych asi řekla. No a vlastně v podstatě takhle vzniklo naše jako jméno, VNV Talks. No a pak jako asi jako barvatý profilovky, my máme obě rády jako dost takový světlý barvičky, růžovou, takže jsme chtěli jako vínovou, že to uděláme do takového jako vínového stylu. Takže to, jakoby vymyslela jsem, nebo jako v podstatě jsem zařídila jakoby tohle já.
Takže jsme to nějakým s Verčou pak už dovymysleli, jenom jak bychom to chtěli, jako jaký ty písma a takhle. Ještě to mohlo být stříbrný a zlatý. Jako To že... máme, no jakoby na YouTube Ale- máme v podstatě jako mikrofonek, který přechází ze stříbra do zlatý, nebo ze Jo. zlatý do stříbra. Tak na to jsem ještě nekoukala. No tak se na to koukni pak, prosím tě. ale máme to udělané takhle, protože vlastně Verča je silver a já jsem gold, takže jsme to chtěli jako propojit se takhle. Takže nad tímhle jsme dost uvažovali, no. Takže takhle bych uzavřela momentálně zase, jak jsme vlastně vznikli, nebo jak vznikl náš název a vrhala bych se asi na to, co tady budeme hlavně probírat. Takže určitě vztahy, nebo jako vztahy přátelský myslíme i jako kluky a red flags, green flags, co nám to přijde, osobní názory na tohle třeba. Pak bychom se určitě třeba rádi pobavili o čemkoliv, prostě i o tabu tématech, který nechcou být jako... Nemůžeš prostě, nebo lidi se o nich bojí strašně mluvit. Přesně. Protože v té společnosti je to buď neuznávaný, Jo. anebo prostě... Nechcou prostě se o tom nějak bavit a my bychom to chtěli vytáhnout ten povrch a říct, OK, je to normální a pojďme se o tom prostě bavit a je třeba tohle je prostě nutný to prostě řešit, je nutný prostě vyřešit jakoby to, co potřebujeme prostě, nebo jako to, co by ta společnost měla řešit. Pak asi celkové dění jako ve světě. Chtěli jsme řešit třeba ženský práva, takový ty věci, co v podstatě my bychom to chtěli vidět jako mladý, jako protože nám, že jo, je jakoby, není nám ani 20, takhle bych asi to řekla. Takže prostě taky ještě úplně nemůžu, nebo já jako, už teda ty můžeš, jako já až od září můžu teprve, ale v podstatě jakoby je to taková věc, kterou asi politiku tady úplně tahat nechci do tohle podcastu, ale spíš bych chtěla mluvit o těch celosvětových věcech, jako tématech, jo, třeba jako nějaký prostě věci, které by mohly vás zajímat a nás taky třeba zajímají, jako teďka ženy jako třeba například teďka ženy v Afghánistánu. Jo, ty okna jsou fakt strašný. Je to hrozný, no, jako o tomhle bychom se určitě chtěli jako pobavit. Pak určitě nějaké otázky od vás, pak zároveň bychom třeba mohli se bavit o make-upu, protože jako takhle, upřímně tenhle podcast bude více holčičí jako čičí, protože jak to říci, jsme holky, my do toho bučičího světa prostě nevidíme. Jo, jako můžeme, kluky máme přečtený, jako nějaký, ano, jo, ale můžu se třeba, já mám sama bráchu, takže se ho můžu třeba sama zeptat, jak on to sám vnímá, jak on třeba sám prostě to vidí a takhle, na čemž bychom pak se mohli o tom tady pobavit, třeba jak on to vnímá a takhle. Jo, a zeptat se třeba osobních, nebo vás se třeba zeptat a dát anketu, jak vy co vnímáte a pobavit se tady prostě o tom, jo, protože určitě myslím si, že to není vůbec špatný nápad vlastně o tomhle se pobavit. A nevím, jestli ještě máme něco, jako co bychom tady úplně jako fakt tady v tomhle podcastu se bude řešit všechno. Jo, jak už rady třeba, co studovat, nebo jakoby, ne co studovat, spíše jaký je to na střední vlastně škole? Na střední, nebo i nějaký to doťuknutí třeba k tomu, jako studovat ten obor, který fakt... protože já studuju zdrávku. Já studuju Gimpl. Takže vlastně můžeme vám v podstatě dát tady od každého trošičku kousíček v podstatě. Já vás vlastně můžu ještě jako kousíky té pedagogiky, jelikož na to mám zaměření, na tom... Ty můžeš říct intro vlastně v podstatě. Intro, no. Já se můžu ptát pak nějak Verči na nějaké otázky, jako třeba ohledně intru, ona vám může pomoct. Já třeba můžu taky hodně, jako bych řekla docela dost velký rady ohledně vlastně make-upu, protože jsem člověk, který se tady tímhle jako zabývá, který ho to baví se malovat, který se prošel dost změnama v make-upu, dost jako proměnama, až jsem došla k tomuhle, jak se momentálně teďka líčím. Sama budu jako Verču líčit na maturák. Jo, je to domluvený, mám už teďka momentálně 3 zakázky, které jako budu dělat. I vlasy. No, jako, mě tohle hrozně baví, jo, jako baví mě to, naplňuje mě to a takhle, takže určitě o tomhle bychom se chtěli taky bavit. Jak říkám, tenhle podcast bude fakt o všem, jako. Ty jako já spolu vybírat i ty šaty. To bude dobrý. Takže si myslím, že jako o čemkoliv se můžeme tady v tomhle bavit. A hlavně bychom chtěli prostě pro vás vytvořit prostor, ve kterým si jako sednete a budete se prostě cítit jak nějaký kámošky na kafičku s náma. Prostě to safe place. Přesně, prostě to místo, u kterého se nebudete s náma jako bát komunikovat a nebudete se bát nějak prostě cokoliv s náma řešit. A budeme prostě ty vaše jakoby nejlepší kámošky, jo, v úvozovkách. Prostě budeme se s váma rádi o čemkoliv bavit. Už máme tady závěr a tohle byla naše teda první epizoda. My moc děkujeme za poslouchání
A myslím si, že se uvidíme určitě u dalšího dílu. Jinak epizody budou vycházet někdy o víkendech. Nejsme momentálně schopné říct, jak to bude vycházet, vzhledem k tomu, že se furt učíme se Spotify. Nechte mi chviličku čas, já se to naučím a budu všechno vědět, jenom mi nechte chvilku čas. Takže tak, no a to je všechno. Taky bych to neřekla. Myslím si, že je to všechno. Teda do příště vylepšíme naše vybavení. Naše vybavení a zvuk. Slibuju, už jsem to objednala, pozítří to přijde. Mobil nám stojí na prkínkách, takže stativ bude taky. Stativ bude taky do budoucna. Tak jo, tak děkujeme všem za poslouchání. Doufáme, že jste si náš první díl užili. No a tohle to byl podcast We and We Talks.